Tak jo, čau, já jsem Marek Hartmann, dneska jsem tady společně s Mikou a ještě tady s Vovou. Jsem to moc nestiknul, ale nevadí. Čaute, já jsem Vova. Dnešní video bude o tom, že budeme hrát Stick Challenge. Každý bude mít dva pokusy na to ustát nějaký trik a kdo prohraje, tak dostane nějakou fucking... Výzvu. Takže teď jsme vymysleli trest a trestem je... Ty máš kyselý ksichůvte? Právě no, trestem bude to, že budeme muset sníst celý citron. Fakt jakože celý citron, i ze skůrou. Jo, přesně tak. Pak budeme mít obličej jak Číňani. Rychlý tutoriál, když chcete udělat quad cork jak šosej, musíte sežrat citron, protože pak budete mít takový obličej jak Číňan. A všichni Číňani umějí dobře double corky a quad corky a triple corky. Takže takový tutoriál. Takže Stick Challenge spočívá v tom, že vlastně jeden člověk zadává nějaký trik, který musí ustát. Bum. A stát na místě ani se nesmí pohnout. Jak se nepohneš, splnil si úkol a ostatní zadávají, ostatní se to snaží splnit a když to splní, tak se pokračuje dál. A co sbíráme za písmena? Stick. Stick, ok, jdeme na to. Takže první trik bude vlastně backflip na téhle lavičce, která je úplně ze šikma, takže to bude docela challenge to ustát. A mám na to jeden pokus. Tak jo, bylo to. Pokus, kámo. Yes, no. Tak zkusíme. Teď jsem vzal backflip tam, tak doufám, že zvládnu i na to. Tak a budu na takový pokus. Yes. Výborně. Jo, jo. Já jsem Mika. Takže Mika dobrý. Má první písmeno S. To začalo rychle, vole. Tak já hned zadávám další take, ok? Bokem. Já to vlastně musím stiknout. Pomůžu. Nice, dobrý. Pojďte, teď ty. Jsem zvědavý. Písmeno, písmeno. Esko. Tak, teď jdu já. Esko. Dobré. Já jsem to připadil. Takže jsme na tom všichni stejně, máme po jednom písmenu. A to dává Bova. Takový gainer z toho. Počkej. Nevím na jakou stranu, jakou nohou se mám odrážit. Počkej, neklouže to? Tak ne. Prostě takový gainer. Tak, wow. Okej. Okay. Druhé písmeno. Sakra. Sute. Šel dva kroky? Jo. Jo. Dal. Sakra. Fajně. Jo. Zadáváš. Zadávám já? Jo, za. Takže já půjdu vlastně, jdu preco tam. Preco na ustání, takže jdu na to. Parkour. A. To je daleko. Jsi to nedal. Takže zadává další. No, počkej, ty jo, ty máš písmena. Šestku na zemi. No. A nedal. Co? Chci ukázat, jak se to dělá. Dobře, tak zadej to. Můžu ti ukázat, jak se to dělá? To jen tak, jak se to dělá. A taky to neustal. Tak zadáváš asi ty. Já? Já jsem s tím nezadával. Side flip na lavičku, nevím, jestli z jedné nohy nebo z dvou, to je asi jedno. Okay. Já půjdu z jedné. Tak, vole. Jdeš ty. Tak jo. Stal? Yes. Já to kašlu. Stick, už mám i. Už mám tři písmena. Já nechci hrát citron. Tak jo, zadávám rondat nebo card full, double full. OK. Dávaj. Full ronda dávaj asi. Jak chceš. Okay. Počkej, stiknout. Tak jo. Já si to nechám. Jaká luska. Jak se říká brz nakonec. Tak já jdu hvězdu. OK. Ne. Dobré. Shit. Halus. Jsi ty? Asi jo. Jsi ty. Tohle jsem extrémně dlouho nedělal, ale jsem rozkušený. To já ti věřím.
špatné. Wow. Tak kdyby se ale na štry stick. Stick. Nepoch, tak možná i stick. Nepoch? No. Jak jako? Jako, že bys to uznal na štry, jo? Takže zadávám palm flip tady, o tohle. Tak pojď, ať to nám jde dopad. Fajně. Takže máme všichni tři. To není možné, kámo. To je měkký moc. To jsou tak... Tak okej, okay, tady je trošku tvrdší povrch, pojďte, já vám zadám. Arabian Twist Ostrum. Okej. Okay. Doufám, že to ustíme. Yes! Lol. Mi to uklouzlo, mi to normálně uklouzlo. Jo, já jsem... Pozor, to klouže. What the fuck? Já nevím, kámo. Uklouzlo ti to? Já jsem to jak prasknu nohou, kámo. Au! My jsme se ztratili v písmenech. Já vím, no. Pojď. Ne, shit, tak to tam je power jako prase, to najde styknout. Yes! Teď jsme všechno spočítali, trošku nám to trvalo. My jsme úplně blbci. Jo, my jsme na to, že... počítat a prostě jsme na to, že budu mít rad citrony. Takže Mika už vlastně prohrál, my o tom nevíme ani. No, takže hrajeme my. Takže je to na vás, kdo bude žrat druhý citron. Tak jdeme na to, já mám ještě dva pokusy, jeden. Jo, takže já mám se to i co a má se to i. Tak jsme na jednom spotě a teď bude challenge parkour. Preco na obě nohy a preco na styk. Nice. Yes. Sorry. Pojď, pojď, pojď. GG, lol. Easy. Ok, vymyslel jsem Webster na ustání. Nice. Ok. Nice. Tak jo, zadávám cast flip na ustání, tady, a je to takový pěkný kopec dolů, takže to bude buď a nebo. A? Koleno, chrvěl, žereš citron. Žere citron. A hele, ale jak to se žereš, tak uděláš triple nějaký full, jo? Protože budeš mít dušku jak tíňa. Už to vidím, kámo, já to nechci žrát. Ok, quad corku děláš potom, jo? Ok, jdeme na trest. Čau, já jsem Vova a dneska už jsem musel jet pryč, takže to nechám na kluku a užijte si zbytek videa. Budeme žrat citron. Budeme žrat citron. Takže jsme se přesunuli na spot, kde budeme žrat tenhle ten jabko. Já myslím, že to je pomeranč. Vova nám řekne, co to je. Neřeknu. Definuj tady tuto věc. To je nějaké ovoce, třeba paprika. Vova má asi pravdu. No nic, tak jdem to zažrat. Je to i se skůrou a... Dobrou chuť vám přejem. Mňam. To Vovu zabiju. Mňam, mňam. Nechmiš to plývat. Všecko spolknout, vole. Mně chybí úplně koutek. Jovno, vole. Za to, že jde další dva. To ti to někam dojdu, co je? Čekal jsem to horší. Tak pokud se vám tohleto líbilo video. Líbilo video, to by řekl Boba. Tak pokud se vám video líbilo, zanechte like, nazdílejte to dalším kamarádům. A pokud chcete další stick challenge, další malidma, tak mi napište jak tam komentu. Jsou stejný malidma. Já ne, další malidma. S nejlepší barvou. A... Jen s těma nejlepší. Hlavně s náma. A hlavně se mnou. Hlavně moje! Copyright X. Tonight we're having oysters with the Kobe steak in the toaster. Wave the feet, my love.